Čau a nazdar. Tohle bude challenge se skořicí. No a budeme to mít jenom na těch malých šičkách, protože jsme holky. Jo, a to trošku slabší. Máme když tak na zapití potom tam u kamery mlíko a obyčejnou vodu. Ona má mlíko, já mám vodu. Jo. A když tak tenhle challenge bude s my sister Adou. S my sister Verčou. Ano, jsme sestry. Je to výhra v loterii. 3, 2, 1, teď. To nejde úplně. Bylo mi na blití. No tak bylo to pěkně hnusné. Neskoušejte to, protože já jsem se málo pokusila. Já tam mám tu skořici v písklenici. Já taky. Tu samou skořici tam měla. Kdybyste si dívali, proč já takhle stojím, tak já mám něco s nohou. Má něco s nohou a chodí na brdlích. Takže varu vás, neskoušejte to, protože to je pěkně hnusný. A čau! Já mám tady je Adélka. Dneska jsme byli v boskovských jeskyních. Chtěli jsme tam taky natočit vlog, ale... Vám stáhnou nějaký obrázky z Google. Boskovský jeskyně. Ale mají tam úplně krásný jezírka, co se mi fakt líbilo. Čiki čik. Tedy. A Tedy. no tak když tak do komentáře napište, jestli byste chtěli další video z My Sister. Ano. A co byste chtěli, jestli nějaký challenge, nebo nějaký takovýhle typy vědomosti, co děláme, či nám hrabe.